V roce 1996 začala Karosa vyrábět model Citybus. Autobus vznikl společným vývojem Karosy a Renaultu. Tento typ autobusu přišel do Hradce Králové v září roku 1996 a byl to jeden z prvních nízkopodlažních autobusů v České republice. V okamžiku, kdy ten vůz vyjel do běžného provozu MHD, tak ze strany cestujících byl o tyto vozy velký zájem z pohledu toho, že nemuseli nastupovat po schodech. Takže docházelo k takovým zajímavým situacím, že pokud přijel na zastávku starý model autobusu, tak ty cestující si řekli a věděli, že ten vůz na té linci jezdí, tak si počkali radši na tenhle ten vůz a jeli s tím novým typem vozů. Karoserie vozu je líbivá a design se ukázal časově velmi odolný. Ani po více jak 20 letech nevypadá autobus zastaralé. Do Citybusu už se nedostaly motory Lias. Místo nich se v prvních sériích objevil koncernový motor Renaultu. Motory se v městském provozu osvědčily. S běžnou údržbou zvládají 100 000 kilometrů. Mána je to 770 000, jestli se nepletu. Jinak koncipováno je i stanoviště řidiče, kde skleněné plochy nahradily plasty. Takže interiér vozu není v letních měsících přehříván sluncem. Při couvání nemá to vozidlo vlastně zadní okno, jako byli doposud zvyklí u předcházejícího modelu, takže tam je stěna a ty řidiči vlastně couvají vlastně od tohohle okamžiku pouze za pomocí zpětných zrcátek, nevidějí skrz vůz. Do dnešní doby provozuje dopravní podnik těchto autobusů a jejich nástupců celkem 70. Tyto nejstarší modely už se vyskytují na linkách spíš výjimečně.